Pražané se v letních měsících musí potýkat s desítkami uzavírek v souvislosti s opravami silnic. Doprava ale není jediným sektorem, do kterého se Praha rozhodla ve velkém investovat. O letošních prázdninách investujeme téměř 250 milionů korun do různých rekonstrukcí našich středních škol. My těch škol zřizujeme necelých 200, takže je to poměrně velké množství budov. Radovat se letos můžou například studenti střední průmyslové školy na Třebešíně. Město tady totiž zainvestuje celkovou rekonstrukci bazénu. Ten má nahradit nová moderní nerezová nádrž za 36 milionů korun. A nejen to, opravovat se bude i na desítce dalších míst v Praze. Ne všechny rekonstrukce, ale magistrát bude financovat ze své kasy. My se u některých staveb snažíme získat finanční prostředky jak z operačního programu Praha pol růstu, tak například i z operačního programu Životní prostředí, kde se nám podařilo získat finance například na zateplení budovy na Jarově. A myslím si, že jedna z velmi zajímavých akcí a velmi potřebných je i zahájení výstavby základní školy na Pražském Zličíně, kde už se teď o prázdninách začalo také stavět. To bude škola za zhruba 200 milionů korun kompletně vybavená. Mezi nejnákladnější investice letos patří i oprava budovy Pražské konzervatoře. Ta sídlí v barokním Palfiho paláci v Praze 1. Rekonstrukce se tedy dočká střecha, fasáda i mramorové schodiště. Natálie Forsterová, Televize Praha.